to policejní informátor. Proč jsi to udělal, Jimmy? Proč? Proč? Snad, aby si mě ponížil? Nejsi. A za co? Ne. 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 Sakra ne. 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 Já ne. Ne. Zdá se mi to, nebo je vážně mrtvej? Takhle vypadá vždycky. Já ti nevím. Nějak mi připadá, že je fakticky mrtvej. Nevím, já to nepoznám. Zas tak často jsem ho neviděl. Jo, to je fakt. Živá mrtvola. Kámoš na baterky. Jo. Zbytečný člověk. Je tam ještě jedno pivo? Ne, promiň, poslední. Sakra, co s ním? Černá perla. Ta není moc velká. Miláčku, to je člun. Moje loď je nádherná a rychlá. A velká. A pryč. Jak pak to? Slibme si jednou provždy, že se už nebudeme hádat. Já za nic nemohu. To si vlastně zavinil ty. Ale vždy to bylo nedorozumění. Či mi nevěříš? Věřím, Ivane. A nebudeme se hádat? Ne. Nikdy? Nikdy. Tak se mi líbíš. Kruhy. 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 Karlička. Proč já jsem tak nešťastná? Co se ti stalo? Poldíško, představ si, že je to všecko pravda. A co? On tam má kruhy. Co tam má? On tam má kruhy. Je to dobrý, klesá! Tak tím bych se druzi skončil. Chovejte se, chlapi, jako lidi a všechno bude v pořádku. Já už teď musím běžet, protože mi za hodinu jede co? Protože ti za hodinu jede vlak, vole. Protože mi za hodinu jede vlak, vole. To chce flašku. Tohle je snad celý sen. Všechno už jsem na něj nasadil a ono nic! Co? Máš? Na nohou. Já
ani nevím. Připadaly mi docela elegantní. Mám už jen jeden den na to, abych zničil toho nažvance. Jinak mý plány, který jsem připravoval 18 let, schoří jako papír. A ty máš na nohou jeho sandály! Dáš si?